Počkej, co? Oh, 6:30, proč tak brzo? Každopádně vítám vás opět do dalšího dílu Ancestors, jelikož minulý díl se vám celkem dost líbil, tak ji napadlo, že jsme tuhle krásnou hru ještě jednou zahráli. Co jako přítelkyně, víte co? Díval jsem se na pár věcí, co bychom měli v téhle hře udělat, aby jsme přežili. A jedna z prvních je, že se musíme rozmnožit. Prohodíme se, budu hrát za ženu. O, podívej na mě. Dobrá, a teďka musíme zbalit tohle muže. Jo, bude to velmi jednoduché. Ženy tohle mají bohužel v pravěku jednodušší. Dobrá, počkej. Potřebuji chceš poškrávat na zádech, tak to je ono. Líbí se ti to, co? No, to je jasný, že se ti to líbí. No, to je ono. Tak trochu tě poškrabám, ukáže tam nějaká blecha. Já myslím, že tenhle samec okolo o mě nemá zájem. Nikdo o mě nemá zájem. Dobrá, jedna věc, předtím, než se můžeme rozložit, je potřeba nějaký místo, kde se rozložit. Takže si uděláme postel. Když přestaňte řvát, to mám důvod řvát, ještě nebudeš za chvilku, začneš řvát, kamaráde. Až víš, co zažiješ v noci. Já dokážu být divoká. Vracečkem přidáme další. O, construction, ok. Ještě nějaký nebo ne? Myslím, že ještě jednu tam musíme dát, jestli se nemýlím. Ale. Tak jo, ečkem. A co teďka musíme udělat, jo? Dobrá, jdeme stavět, kraftíme. Prosím vás, takhle se kraftím. Hotovo! Máme postel! Máme postel, víte co, takže jdeme se teďka lehnout. A ne, máme tam. Je tohle fakt jako zajímavá poloha. Ne, víte co, jdeme zpátky ven. Dneska byl těžký den, že je venku. Mně to jasné. Dneska byl fakt těžký den, co? O, ty jsi svalnatej. Mimochodem, cokoliv, co budu v téhle dělat a učit se, tak bych minimálně měl mít někoho na sebe na zádech, aby se to naučil taky. Třeba on to potom začne taky dělat. A nebudu potom sám. A tohle je jediný způsob, jak se můžeme dostat skrz evoluce rychle, protože pointa téhle hry je, že se staneme vyspělým inteligentním tvorem. Každopádně. O, je mi zima. Dobrá, víte co? Já nemám oheň, máme smůlu. Oheň ještě neumím, jo. To je moc těžké na mě. Oh, ale vím, co můžu udělat. Počkej, tady je kokos. End expedici. Počkej, what? Můžu mít dvě opice? Já můžu mít dvě opice na sobě! Haha! Yes, to je ono. Další. Kde jste všichni? Ne, víte co, já je radši vyhodím, protože já jako nic proti, ale já se trošku bojím, že zase umřu. A jako jestli bych vyvraždil celou svoji rodinu, tak bych nebyl úplně, tak bych jako nebyl úplně nadšený, jo. Můžete, jak ze mě můžete zbyznout? Můžete ze mě zbyznout? Dobrá, co když si lehnu? Dobrý, super. Oni budou spát se mnou. Okay, dobrá. Tak jo, tak to není úplně nejlepší. Když můžete přestat mě pronásledovat. O, podívejte na něho, on spinka. Brade, 10:41, fakt jako chceš teďka spát. No to jsem rád, víš co, chceš poškrabat. Tak jo. Krát bohužel se mě vůbec nezvedá bonding, já mám pocit, že tady něco dělám špatně. Nevím, proč se ti to nelíbí, že tě škrabu na zádech. Yes, víte co, jednu věc, co potřebujeme. Yes, tohle potřebujeme. Tak jo, první to inspektneme, musíme se naučit, co to je. A teďka z tohohle bychom měli být schopni udělat oštěp. Dobrá, tak, co jsi zjistil, mám mimochodem dvě děcka na sobě. Takže teďka bych se měl jako fakt opravdu naučit. Krát ono by to nějak mělo jít upravit, ale já nevím jak. Dobrý, odlízni to, odšťuchej to, hotovo. Tak to je super, takže vůbec nic jsme s tím nenaudělali. Ono to nějak půjde, uhni. Dobrá, hodíme to sem dolů a vezmeme si šutr. Já mám pocit, že já nejsem dost vyspělý na to, abych mohl mít dva šutry. Dobrý, mám pocit, že nejsem ještě dostatečně chytrý a vyvinutý na to, abych tohle zvládal. Co tenhle? Myslíte, že tenhle bych chtěl analyzovat? Počkat. Adult female ca. Jo, to je žena. Je co, provadíme si role. Dobrá, stanu se touhle ženou. Já nechci mě teďka na sobě děcka. Dobrá, takže teďka jsem žena. Ale, co pak to tady máme? Co to za zvuk? Co to za zvuk? Ačko? Proč Ačko? Já to nechápu. Au! Ježiš, ne, ne, tam byl had, au, ježmarja, proč tady mám další opice, intimidate, co to je, vystraším je, to je skvělé, bacha na mě, já vás vystraším všechny, vlastně všechno, co můžeš, co to budeme potřebovat, kamaráde, to mi vůbec nic nepřibývá, ne, dobrá, víš, vlastně z tohle ještě, no, jako trošku mu přibylo, ale fakt málo. Tak brutálně málo. A jako ty nic opravdu nehybně. Já nic nevidím. Proč každý hřeně musí něco koustout. Nemůžu žít minimálnej život jednou v životě. Tak je tam něco smrdí. Teď tím směrem něco má smrdět prej. Že mám takový haldy z tohohle, to je geniální. Kolik ještě borůvek musím sníst, abych jako byl naplněný. Ale, počkej, to je female nebo male? Pojď sem. Jo, ona je černá ta opice totiž. Ne, to je můj kamarád. Když jsem to já, to je v pohodě. Dobrý. Tenhle by neměl být. O, ten je taky jedovatej. On se totiž naučil od ty. On viděl, jak to žere. Ach jo. Můžu to sníst nebo ne? Ale asi není ono, ne? Víte co, budeme prostě jít dál. Myslím, že nám to vůbec ničemu neuškodí. Celý den prostě žereme borůvky. Dělej, já vím, že jsi slabý. Kamo, adrenalin. Prostě se schůb, dělej. Život je prostě těžký někdy. Hele, jestli spadneš dolů, tak umřeš. To je fakt jako jednoduchá. Ty máš opravdu jednoduchou matematiku, jo? No, aleluja, někdo tady je chytrý, někdo si uvědomil. Co se stalo? Jo, ty máš hlad. Ne, on potřebuje energii. Tak jo, odpočin si. Jo. Odpočinci, kamaráde. A jenom chvilku. Tak a půjdeme zpátky. Ok, konec expedice. To je super, já začínám expedice totiž. Jdu se tady lehnout do svý postele, co jsem udělal. Vyžeru to prostě někomu jinému tu postel. Dobra, nažeru se ještě trošku. No, krása. No a teď jdu prospat všechny ten jet, co mám. Evoluce, no super. Tak jo, myslíte, že můžu žít nějakým směrem? Wow. OK, to já nechci. Jo, takže neuronu tady bohužel moc ještě nemám. Ještě nemám tak moc vyvinutý mozek, bohužel. Tak jo, dobrou noc. Tak schválně, jak rychle mě. Konečně. Tak jo, probereme se až ráno, že? Dáme se budíček tak na 6, na 7. Já prostě teďka prospím doslova úplně všechno, co mám. No, podívejte na to. Už mám nějaký krásný, píšte jsou krásný. O, ne, to je negativní sen.
Taky negativní, to je pozitivní sen. Já nevím, mě přijde žádný sny stejný. No, veverky tam jsem nějaký viděl. No, 7.30, nemám dost vody. Mám tady vyhlídnutýho partnera. O, buď bože, podívej se na tebe. Ty být svalovec, tak pojď kamarada a... Neboj, moc se mu to nelíbí, to vůbec ničemu nevadí. My tady vydržíme, já mám celý den. No tak říkej, že si to nelíbí, já se tady tak snažit. Jako trošku to odmítá, no, nemám pocit, že se mu to nelíbí. Víte co, já budu tady čekat, jo. Čau, prostě budu ti škrabat záda, dokud se mnou nevyspíš. A? Ježíš, konečně první. No, lidi, tak to trvalo teda brutálně dlouho. No, už se blížíme. Já mám pocit, že za chvilku bude dítě. Couple confirmed. Oh yes, takže teďka jediný, co já musím udělat, je se prohodit s touhle. Doufám, že se těšíš. Co tady dáváš vůbec za výběr? Počkat, já mu, kde mám postat? Tady je moje postýlka. Takže tady se olehnu, já jsem vycraftil, jo, tuhle postýlku. To je ono, on už je připraven, bože, mám se dívat, já nevím, já jsem... Počkat, mate, jdeme na to! Ok, nedívat se, zavřete oči. Jo, tohle je, ok, my se ani nemůžeme dívat, ne! Ok, takže co teď, jsem těhotná nebo ne? Dobrá, nemám pocit, že jsem stejně tlustý, jak jsem byl předtím. Ok, dobrá, skvěle, tak jo, když na to půjdem znovu, tak... Oh, give birth? Já potřebuju narodit dítě, počkat. Ježiš, ten je tak hnusnej. Teda. Ježiš, já jsem konečně jsem ze sebe něco vyplodil, podívej. No, podívej, jak je pyšnej otec a ty, není pyšná. Ježiš, to je fakt hnusný děcko. Dobrý, 15 měsíců později. Jo, tak, okej, dobrá, tak to jsme hodně teda prohodili čas. Je, podívej na něho, jak se učí. Dobrá, že jsem rozmnožil svoji rodinu, bez toho, abych měl. Rozlova nemám vůbec nic, to mi fakt líbí. Počkat, můžu jít na další. Ježišmarja! Oh! Další dítě! Já to přemnožím, ok, už přestanu dělat děcka. Protože mám pocit, že za chvilku všichni umřeme na hlad. Teda podívejte, tak, vidíte to. A teďka očucháme, jo, ty si taky přičuchnul, nedostaneš nic. Dobré, no a podívej. Dobrá, ňamka. Ono, počkej, na to děcko. Ono chce taky. Podívej na něho, počkat, myslíš, že když ho... přiblížím k tomu. A tak nic, už to celý ožrali. Tak já, to byla špatná borůvka. Proč mě tohle nežer? Jo, tohle je špatný. Já odmítám s těma bubuloma hrát. Dobra, jdeme spinkat. Počkej, vyhodíme jedno děcko, vyhodíme druhý děcko. Tak matka jde spát, jo, dobrou. Tak mě ty bubule nezbyznou. Odmítám s těma hrát. Bubule vydrželi fakt dlouho, že? A konečně. Krásné, dobré ránko. No spíš odpoledne, já ani nevím. Já už na čas nedívám. Každopádně teďka. A jedna věc, co bych já chtěl zkusit. Máme kokos. OK, máme teďka kokos. Ten kokos je tady někde. Náš Wilson, kde je? Já ho musím otevřít, že bez něho se nikam nedostaneme. Krajem mám pocit, že on je na takovým jako debilním místě, že se k němu nedostanu. No tak to je skvělý. Tak nic. Dobrá, každopádně, pointa toho je, že já mám pocit, že teďka nejsem dostatečně na to vyspělý, ale měl bych potom si udělat vlastní spíru. Můžu chytnu tohle, že to očuchám. Já mám tady ještě jednu postel, ok? Že postelí není nikdy dost. Já super, jak máme všechny crafting materiály u kousíček u sebe, že? Zetko. Wow! Ne! Počkej, já jsem stal? Já jsem... OK. Dobře, to jsem nečekal, že se stane. Dobře, vyhodíme jeden shooter, no hodili dolů. Vidíme, počkat, vezmeme ještě jeden obsidian. A zkusíme to přidat do pilu. Ne, to nic neudělalo. Že pointa je, že já bych měl být schopen nějakým způsobem nakombinovat. Možná potřebuji nějaký jiný shooter. Takže tohle já nepotřebuji. Já potřebuji najít nějaký něco, o co to můžu obrousit. Počkat, ještě jednou, pojďme ještě jednou stát. To je skvělý, podívejte na to, já stojím. Ale on hned přestane. Čemu to není přirozený, já to chápu. Tohle prostě není ono, no. Evoluce, ukáž, máme tady něco? No, máme, tak jo, možná máme už nějakou energii. Co můžeme zainvestovat teďka dál? Jo, můžeme. No, motor skill! Super, to je mega důležitý. Dobrá, takže jsem se naučil teďka, že můžu držet víc věcí. Oh yes! No, už se konečně někam dostáváme. A takže, potřebuji víc trénování na to, abych mohl... Dobrá, každopádně, fajn. Tak jo, jdeme pryč. Ale já jsem happy, jo, tohle je dobrý. Tohle je dobrá věc. Dobrá, změním generaci, což znamená, že teďka bychom měli čistě teoreticky. OK, takže bude další děcko. Ono vyroste? Ne, ono jí něco naučí, podívej na to. Šeptá mu něco do uška. Jo, a oni se učí, jasné. Všichni, pozor, dávajte pozor. Všichni, dávajte pozor. O, to je skvělý, jak se prostě všichni rozmnožili. 15 let později, ne, ona umřela. Jako je to životní cyklus, no, ale že teďka mutace je efektivní. To znamená, že když chytnu tohle, tak jsem schopen switch hands a znovu. Okej.
Můžeme to inspektnout zase? Nebo to nic nedělá. Chromic Neuron. Aha. Senses, OK. Dobrá. A tohle nepotřebuju. Jo, ale jedna věc mě napadla. Počkej, Alter? Vidím to správně? No konečně, už to jde. Podívejte na to. Lidi, jste připraveni? Dělej, no tak, ovládneš, zapni mozek. O, oh, o. Oh. To nevadí. Pojď znovu, kamaráde. To se ti povede. Já ti věřím. Dobrá, mezerníkem, Alter, ne. Mezerník. Tak pojďme ještě jednou to zkusit. Lidi, já se pokusím teďka udělat oštěp, jo? Čím myslíte, že tohle taky můžu upravit? Jo, můžu. Tak pozor, teď. Ne, furt se mi to nepovedlo. Potom, co uslyším to cinknutí, tak bych to měl, tak bych měl něco s tím dělat. Já to chápu. Nežer to, prosím tě. Ne se to ostatní naučí od tebe, aby se žral listí. To ti nic nedá. Dobrá, tak jo. Alter a pozor na cinknutí. No, konečně, aleluja. Ježišmarja, už jsem zjistil to, co to cinknutí dělá. Dobrá, takže můžeme ještě něco. Ne, switch hands, OK. Inspect, dobrá, teďka to zjistíme, co to je. Použijeme náš mozek. Dobrá, co jsme zjistili? Ukaž. No, super. Takže máme teďka stick. Každopádně, na to bychom mohli stick používat. Jo, tak potřebuju switch hands. Tohle potřebuji taky. A teď. Jo, a pozor, teďka to. Jdeme. Ne, nepovedlo se, to vůbec nic jemu nevadí. A jde o to, že z těchto dvou se mě povede udělat jeden. Myslíte, že už to je hotové? No, podle mě není. Nepotřebuji náhodou normální šutr. Ježišmarja! O, ne! Ježiš, tady mrtvola! O, chudák, bychom ani nepohřbili. Aha, OK. No, co tady to? To je normální šutr, jasný. Jasný, protože já píšu, že vám obsidian. Já jsem tohle možná měl udělat s normálním šutrem, že? Nebo ne? Granite lock. OK, ne, možná ne. Počkat, pozor. Ne, dobrá, takže dva normální šutry vedmu. Možná z normálních šutrů to budu potřebovat. A! Žeby! Možná, už to nejde. No, aleluja! Dobrá, tak jo, hodíme šutr dolů, hodíme náš upravený šutr taky dolů. A možná se půjdeme vyspat, že? A ráno budeme pokračovat, jo? O, počkej, ne, nebudu volat teďka nikoho. Já vím, že je to celkem kanec, ale musíme šetřit svoji energii, ok? Nesmím to děcka přemnožit, ale měl bych samozřejmě. Dokud už uplynulo 17 let, což je celkem mazec, to je dlouhá doba, to se nezdá, ale tuhle hru chvilku hrajeme. No, za chvilku už bude den, jestli se nemýlím, no, ukáž, já dokud nevidím sluníčko, tak nevylezu. No, už vidím sluníčko. Dobrá, kde je můj šutr? Kde je můj šutr, který jsem právě upravil? Je on, že? Dobrá, zkusíme ho inspektnout, zjistíme, co to je zač. No, tak schválně, co to je. Granite grinder, no, super. Je co, já mám takový špatný pocit, že nás tady strašně málo. Nemám tady žádný děcka. Dobrá, pojď, komunikace. Kde je můj? Kde je partneros? OK, tak pojď, kamaráde. Ježíš Maria, ty prostě já tě nevyužiju. Dobrá, víte co, proměním se v ty děcka. Vím, že tady tohle zní fakt hrozně, ale co s tím mám dělat? Dobrá, tenhle je plodnej, tahle je plodná. Jo, ona možná není plodná, že? Tak jdeme bondovat. Ale, tak jo, už máme rande. Už máme domluvené rande. Já mám pocit, že bych se měl fakt jako trošku víc roznožovat, protože já se trošku začínám bát. Ježiš, moje na jeho mrtvole. Dobrá, fajn. Tak jo, zavřete oči, teď se nesmíte dívat. O, můj bože. Tak jo, a rovnou ho ze sebe dostanu pryč, jo. Fuj. Dále, fuj. Potřebuji rozložit, bez nich to nepůjde. No, máme dalšího, to je krása, podívejte na něho. Stejně ošklivý, jak ten předtím. Konečně, podívejte na něho. No jo. Ježiš, on má hybnost lepší, no tak to je skvělé. Dobrá, mimochodem, a já mám pocit, že analyze. Ježiš, umřel, no. 16 let už je mrtvej. Nechceme ho třeba uklidit, ne, ok. Dobrá, necháme ho tak. Každopádně, a tohle do mě bude oficiálně šet, takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět opět nějaké pokračování tyhle překrásné hry, tak určitě lajkujte. Nezapomeňte hodit odběr na kanál, půjdu znovu zvážit, každopádně ještě díky a zatím.